snad nám kousek dají. Tak jdeme. A tak šli a šli. Lesem nelesem, cestou necestou, až došli k veliké jeskyni. Poslouchej, zajíčku, neslyšíš nějaké ťukání? No jasně, to budou určitě trpaslíci. Pojď, zavoláme na ně. Trpaslíci, pojďte prosím sem, něco od vás potřebujeme, halo, halo. Potřebujeme vaši pomoc. Zlý čaroděj Xerabus zachoval v našem lese vily a my je chceme vysvobodit. Pomůže jim jen lektvar, do kterého musíme přidat kousek zlata od pracovitých trpaslíků. Mohli byste nám dát kousek zlata a ještě se s námi zaspívat písničku? No samozřejmě, velmi rádi zde máte zlato. A ať vám přinese štěstí a písničku, na to se pěkně připravíme. Pozor, trpaslíci, nástup, vyrovnat a jeden. Příčka, dvě na Stop! No to se nedá poslouchat, to nemyslíte vážně. No dobře, tak si se vám posílím. Jakmile Alenka se Zajíčkem dospívali písničku, začalo se s nima něco dít. Nějaká neznámá síla je roztočila a hop, roztočila. A hop, a najednou byli uprostřed jeskyně.
kde stála moderní čarodějnice a něco si vařila v obrovském kotli. My bychom od tebe potřebovali pomoc. Poslal nás za tebou dědeček Hříbeček. Tak děda Hříbek, ten stařešina starý, ten už má snad 300 let. Víc stále má, co by si přála, víc stále má. Pak mocnice jenom v kalendáři, někdy mladý, někdy stáří, víc stále má, zkouším to dál, víc stále má. No a jak pak vám mohu tedy pomoci? Potřebujeme, abys nám pomohla uvařit tajemný lektvar pro čaroděje Xarabuse. On totiž v našem lese zaklal všechny hodné víly a my je chceme vysvobodit. Kletbu zruší pouze uvařený lektvar a vyslovené zaklínadlo. Od tebe bychom potřebovali ještě hadí ocásek, který nám schází. To nebude takový problém. Zdá se mi to, nebo tam nic není. Jen teď zrovna nemám hadí ocásek. Chvíli počkejte, však já nějaký najdu. Zatím si nachystejte všechny ingredience a zaklínadlo. Do kotle nalijte vodu, hned jsem zde. Čarodějnice odběhla a Alenka se Zajíčkem chystají vše potřebné, aby mohli začít vařit lektvar. Za chvíli se čarodějnice přiřítila celá udýchaná. Potvore na hadí, chtěla by si se mnou hrát nahoněnou a schovávanou. Zrovna když nemám čas. Tady máte ten hadí ocásek a můžeme začít. Ano, můžeme. Hoďte do kotle všechny ingredience. Zde mám vlas od Elišky Zemlejna, kámen z dna rybníka od Jindřicha, pytlík naplněný štěstím a rozumem od nesmrtelné tety, kus zlata od pracovitých trpaslíků a zde hadí ocásek. Zajíčku, podej mi zaklínadlo. Je nejvyšší čas si jej přečíst. Ježiši, to jsou stresy tohle. Abrakadabra, habraksadabra, bus, bus, nus, xarabus, habi, nabi, hatiti, ať se všechno navrátí, tak jak bylo před zakletím. Abradabra, xarabus, bus, bus, nus.
tančí. Já snad puknu zlostí. Vše bylo zase jako dříve. Půvabné víly tančily v mechu, zajíci kolem nich poskakovali a zlý Xarabus opravdu pukl zlostí. A celé jeho království se roztříštilo na tisíce kousků. Od této doby bylo v lese veselo a všichni se tam měli moc rádi. A Alenka? Ta si teď krásně zatančí s vílami, ale nebude to dlouho trvat, protože se probudí ve své postýlce a zjistí, že celý tento pohádkový příběh byl jenom jeden její krásný sen. Pojďme si představit jednotlivé role. Alenka, Adéla Hečková. Maminka a nesmrtelná teta, Kristýna Ludvíková. Zajíček, Vít Vrtiška. Xarabus, Adam Chytka. Víly, Noemi Fojcíková, Natálie Šigutová, Denisa Vahřačová, Eva Urbaněcová, Kristýna Ludvíková. Dědeček Hříbeček, Michal Trlík. Eliška, Emma Urbaněcová. Jindřich, Edvard Chměl. Trpaslíci, Natálie Šigutová, Michal Trlík, Edvard Chměl, Adam Chytka, Emma Urbaněcová, Denisa Vavřačová. Čarodějnice Noemi Fojcíková. Výměna kulis Edvard Chměl. Obsluha kotle Natálie Šigutová. Trpaslík s flétnou Noemi Fojcíková. O pěvecká vystoupení se postarali děti ze 3. a 5. ročníku pod vedením paní učitelek Marty Černé, Barbory Dragonové a Ivany Levinské. Celé představení ozvučil pan učitel Pavel Stopa. A celé představení režírovala paní učitelka Dominika Muchová. A celou tuto pohádku vypravoval Jan Martinek. Přeji krásné odpoledne.